Představte si, že vytvoříte nejsilnější postavu svého příběhu a pak zjistíte, že je silná až moc i pro ten příběh. Tou postavou byl Satoru Gojo. Gege Akutami si nejednou dělal legraci, že Gojo byl problém. Dokud existoval, měl každý konflikt stejné řešení. Gojo prostě vyhraje. Díky 6 očím, bezmeznu, neomezené prázdnotě a ovládnutí obrácené prokleté techniky stál tak vysoko nad každým zaklínačem i prokletím, že ho nikdo nemohl reálně ohrozit. Proto musela přijít vězeňská říše. Nebyla to jen past Nagoya, byl to jediný způsob, jak mohl příběh pokračovat. A když se konečně vrátil, Gege mu nepostavil obyčejného soupeře. Poslal proti němu samotného krále kleteb. Když autor musí hrdinu stáhnout z bojiště a pak kvůli němu napsat největší souboj celé série, jen aby ho někdo vyzval, víte, že není jen nejsilnější. Na svůj vlastní svět je až moc silný.